vás tady srdečně vítám na 6. ročníku Člověče nezlob se. Hrajeme tradičně, tak jak i tradiční je tato hra. To znamená, že vy se zase nějakým způsobem nalosujete k jednotlivým stolům a začíná vždycky nejmladší hráč u toho stolu. Hraje se jenom se dvěmi figurkami a hraje se na vyhazování.